Chciałbym teraz popytać o dalsze wera, a w tym wera się konkretnie na czasopis Jirka. Jirka Král, komiks Jirky Krále, začátky na YouTube. Nejsem vidět. Začátky na YouTube. Kapitola. Bytě je duch, krásná španělka a přezdívka. Tak jdem na to. Úvodní stránky. Tady se můžete podívat se mnou. Já vám přepnu pohled za chvilku, počkejte. Tady máme Ahojda, já jsem Jirka. Máme tady nějaký ostří. Dobře, tak mi to asi nezaostří, no to je jedno. Tady máme podpis Jirky Krále. Nezaostří. Tady máme obrázky. Jo. Mám podpisy za Jirky Krále. Tady konce i jeho plagát. Takhle. Tady, najděte 7 rozdílů. A Jirka. Další kapitola. A poslední kapitola. Chci předplatit komiks. Tady máte jeho internet. Snapchat Jirka Král. Twitter Jirka Král. To Jirka Král, Jirka Král, Jirka Král. Všechno Jirka Král. Jirka. No. To bylo všechno. A tento úžasný komiks. Jirka Král. Určitě neváhejte. A kupujte. Protože tohle je něco. Tak se mějte krásně. Proč by to stačilo už. Mějte se. A... Jirka! Tak čau lidi. Tady máme Ahojda, já jsem Jirka. Máme tady nějaký ostří. Dobře, tak mi to asi nezaostří, no to je jedno. Tady máme podpis Jirky Krále. Nezaostří. Tady máme obrázky. Jo. Mám podpisy od Jirky Krále, tady dokonce i jeho plagát. Takhle. Tady, najděte 7 rozdílů. A Jirka. Další kapitola. A poslední kapitola. Můžete si předplatit komiks. Tady máte jeho internet. Snapchat Jirka Král, Twitter Jirka Král, to Jirka Král, Jirka Král, Jirka Král, všechno Jirka Král, Jirka. No, to by bylo všechno. Po tento úžasný komiks, Jirka Král, určitě neváhejte a kupujte, protože tohle je něco. Tak se mějte krásně. Proč by to stačilo už. Mějte se. A... Jirka! Tak čau lidi.